My jsme si přišli vykovat dýku. A nebo třeba meč, něco takového. Obávám se, že dýku ani meč za ten čas, který máme vymezený, nezvládneme. Ale můžeme se o to pokusit. Jdeme dál. No a máme výheň, to znamená, že do toho můžeme fučet. To je hezky lupé. A ne, že to zadusíš. Musíme tady tu vodu nějak dostat na to kolo, aby se točilo, ale... No, říká, že máme nějak napustit rybník nebo vypustit rybník. No, něco uděláme. Vodu máme zregulovanou a teď jdeme dělat co? Koupat se. A nebo kovat. Spíš asi kovat. Dobře. Ta díka na nás čeká. Že? Nebo meč. Tak jdem kovat. Kováři pracují většinou v týmu, jo? A je dobrý, když je v týmu vždycky někdo chytrej a někdo silnej. Kdo z vás bude silnej? A když tam třeba ty vlastnosti mám obě já? No. Až pustíme vodu, tak nám směrem dolů pomůže si s prvákem to roztočit. Jak rychle se to pak bude točit? A mě to jako no, musíš to včas vytáhnout, aby ti to nenamotalo. Dobře. Zatáhne nepatrně a ten mlínec. No. Snaží se s tím cuknutím, ale ne moc pustit vody, jenom nějakej. A tady si presknou křemen, aby nekouzala křemenici, aby nám nespadlo. Tak vycukám. Dobrý. A jdeme křemenu. Vyklesknou. Dobrý, ježí nám to hluslo. Ježí plynule, zkrátně. Takže i chytrej, splnil, co se od něj očekávalo. Co teďka budeme dělat tady? No. Kromě toho houpání, co tady Martin provozuje. Z takhle tlustýho kusu železa uděláme želízko, který můžeme ohřát ve výhně. Tak držím palce, pořádně to zmákni, ať ta dýka je co nejlepší. Tak hodně zdaru. Děkuju. A kováři, je to tvoje. Děkuju. Dávej bacha, ať ti nepadnou kovátka na sebe bez materiálu. Pardon, to je to docela kalup, teda musím říct. To pouze, když kovář umřel, tak jsem nechal hamr klepat na prázdno. To je hokejka. Mrkni si. No jo. Tak to vypadá, že z naší hokejky už asi díka nebude. No, ale šli jsme se zeptat, jestli teda s tím naším výrokem aspoň něco zvládnem, no a šel nám z toho hřebík, no. Takže tohle je cíl, který musíme udělat. Místo díky teda tohle, ale myslím, že i tohle bude dost náročný. A jedu. Jedna rána, druhá. Jedna, druhá. Synchronizuju to a jedu. Paráda. Tu z tebe bude kovář. To je horo. Není to tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Dobrý, stačí. Navakláme si ho lehce. Já jsem zvědavý, jak pak bude vypadat tvůj hřebík. No, já nevím, jestli má vůbec smysl, abych já dělal hřebík. Já bych tam posunul. Děkuji. Asi ji netrap. Zamočíme. Krásná skoba. Hřebík na čtyřku, ale skoba na jedna mínus. Tak teď se předvěďte. Jo. Toho mlátíš jak babička, ty jo. Já jsem spíš na tu jednou práci. To je nejhorší kova z těch dob toho. A vrozitě. Do špičky.
díky, no. Aha. To projelo skrz to, no. Asi nebudu mít hlavičku. No tak jako ano, tak ta hlavička mohla být. Proč se ti takhle po ruce? Nevím. Fyzická práce, ne? Obávám se. Po celé dolní šichtě máme tady naše výtvory, mohli byste je zhodnotit, komu se to povedlo lépe? Má hezčí hřebík. Mně se líbí oba dva, jsou osobité, když nevím, jestli zrovna by se mě někam zatloukal. I když ta skobička, ta by byla dobrá. Do kuchyňské linky večer, až manželka nebude doma a tí ráno čeká překvapení, pěkně pověšená utěrka na skobičce, myslím si, že bude mít radost. A tady to, z toho budou mít radost archeologové a myslím si, že z toho budou mít i zamotanou hlavu, až to nikdy naleznou, všemu to asi tak mohlo sloužit. No tak moc děkujeme za tu příležitost vykovat si nějakou pěknou dýku. Nebo meč. A my asi půjdeme. Dobře, mějte se. Děkujeme. A někdy na nás pomeňte a přijďte zase podívat. Naschledanou. Děkujeme.